Oh shit, čekuješ ty lagy? Oh shit. Oh shit. Oh shit. Lagy jako kráva. Oh shit. Oh yeah, to tak laguje jako si. Předpokládám, že Jack sabotuje. Ty koko, to laguje. Brennan. Yeah, hej. To jsem přesně potřeboval. Co bude facecamp? Bitch. Dej mu facecamp, please. On nedal. Jo. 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 Ho, ho. Jo. GG. Ono z toho dostal? Ty hodně v pohodě. Hodně v pohodě connection. Jakože dobrý, no. To je tohle. Bitvám abych utíkal, protože se killer běží! Very good game. To je v pohodě, to je hratelný. To je na easy. V pohodě, udělám dva generátory a drhnu poklopem. To je v pohodě, bych řekl. Pokud to udělám. Halala. Ne, ne, ten skákající killer běží sem, jo. Oh shit. Brácho, máš muset jít za mnou. Shit, on je chytří, že jsem se myslel, do píče. Do píče. Hej, do píče, killer. No. Oh shit. Tady! Ale brácho, vole! Tady, tady! Oh shit! Ty se portuješ jako kurva. Pojde. Easy. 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 Hey guys, potřebuju help. What's up? Kam běžíš ty kokot? What's up? What's up? Blbečku. Heal me, please. No díky, pičo. Stresom někdo. On se je v klidu. Bych řekl. Let's go! Let's go, boy! Oh shit! Skákající killer, vole, běží přímo na mě, do kurvy. To v prdeli, baťák dřeva, kamo. Shit! Utíkej! Běžíme na náš oblíbený bugger. Klidně. I have no problem with this. Jedem, GG. Let's go. Jsou nějaké generátory. Už to neskáče, ale asi jsem dostal hovel porno.
Možná to zapne za chvilku, aby měl další nějaký gay porno. Stáhlý, vole. Ty vole, Jake je dobrý. Jake, poběž za mnou, prosím tě. Tady, pojď za mnou, ty kokote. Ježíš, kam běží ten Jake? Ale jo. Oh shit. To dělám. Yes! Yes! Šanci máme, šanci utíct s pokopem. Oh yeah. Do pasti nebo co, co udělal? Do piče, nebo někdo už. Vůbec ten trapér a teď chrč, jak neví, blbeče. Shit. Shit. Bracho, ser na to! Zapněte play. Nice. Proč jste ho, kurva, nerozjeli? Oh shit, umřel. To nevadí, my furt máme náš borovec time. Pojď brácho, podáme. Utíkej! Utíkej, plý, utíkej! Proč běžíš kurva s tenisem jako já do piče? Jsi normální? Pojď sem, heal mě, heal! No, healuj pičo, ne? Oh shit. Blbečku, blbé. Oh yeah. Ba? Fuck you. Fuck you. Fuck you, asshole. Ježišmarja, já jsem ale debil. Pejče, jsem to pojebal. Hej, on tam dává past? Proč? Oh shit. On je chytrý. Ty vič.
Čak se na mě podíval, to je čurák, ty vole. Tohle není dobré, this is not good, kurva drát. Oh shit. Měl by ses rozhodnout, jakou stranou půjdeš, protože takhle se můžu zvedačit. Je to nekonečný, brácho, ti řeknu, vole. OK. Zobní stahování, prosím tě, vole, jinak se s tomu nedá hrát, ty vole. Ty jsi šlapne do pasti, dívej. O, oh, o, oh, můžu vymyslet něco lepšího. Co? Co jdeš vymyslet? Co? Oh shit, on to jde vymyslet, hele dívej, on to napast. Pan to vymyslel, ty kukut. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Ježiš, jsem myslel, ty vole, že tam je mokro, do pinče! Tak mě dostal po neuvěřitelném nahánění. Oh shit. Máme tady pana Itala, please. Já si toho Itala rovnou bloknu, protože se mi do ty lagy začátku. Tak mi bylo zlé. Yeah, yeah. Please, máš brovač time. Oh shit, on jde chytat pasti. Prosím, brovač time. Jestli nemáš borovit, tak je v podstatě zbytečně, abys mě zakraňoval. Ale jestli ho máš. Thank you. Thank you. Pojď sem, prosím tě, na healu, že ty kokote. Je, odebři to. Ale já ti tady lehnu za chvilku. My už to opravili, do piče, už to opravili. Dělej, ohýluj mě, nebo ti tady zhebnu. Dělej, ohýluj mě, nebo ti tady zhebnu. Ah. Shit, ten kopit bude mičit jenom netku. Dělej, hýluj. Stres se musím zachránit, no. Když se budu, že tohle čura bude mít nohet. Pojďme ho, zkusit zachránit. Stresátora. Jo, safe route, já ho zkusím odlákat, tohle debla. Ježiš, to debel. No et. Nemá. OK. Běž do gateu, běž do gateu. Mám tě. Co dělá?